Krásný den, nacházíme se v Brně Bystrci, kde vám na Bizink prodejí byt 3+1 s loďí, jenž čeká na modernizaci podle vašich představ. Pojďte se se mnou na ně podívat. Umístěn je ve 4. patře na ulici Šťouračova, která se nachází přímo u zahrádkářské osady. Tato lokalita naskýtá klidné bydlení. Vždy zde zaparkujete na velkém parkovišti přímo před domem. Předností bytu jsou samostatné neprůchozí pokoje. Předsíň o výměře 7 m² vám nabízí možnost vybudování šatny či vestavěných moderních skříní. 2 pokoje jsou orientovány na severozápad. Z většího pokoje je vstup na loďii, kde si můžete udělat příjemné posezení k relaxu. Největší pokoj o výměře 20,5 m² má 2 vstupy, takže máte při modernizaci více voleb, jak využít tento obytný prostor. V kuchyni s celkovou výměrou 11,8 m² najdete i původní spíš a i tento větší prostor umožňuje více variant při modernizaci. Tyto 2 místnosti jsou orientovány na jihovýchod s výhledem do zeleně. Byt prošel rekonstrukcí zhruba před 10 lety, při které bylo odstraněno umakartové jádro a byla nově vybudována samostatná koupelna a toaleta. K bytu náleží sklepní kóje, jenž najdete v suterénu domu. Bytový dům je po kompletní revitalizaci pečlivě udržovaný s novým výtahem a panují zde přátelské sousedské vztahy. Přímo u domu máte veškerou občanskou vybavenost, kterou potřebujete ke každodennímu životu. Na své si zde přijdou i děti či vaši domácí mazlíčci. Mezi fotkami najdete ukázku řešení interiéru podobného bytu. Zaujal vás byt v tomto domě? Tak mi zavolejte a domluvte si svůj čas prohlídky. Daša Mičíková, vaše realitní makléřka.